Pavle, z tvého pohledu, jak je možné, že Sparta exceluje v derby, vyhraje 2-0 v zápase, kde může vyhrát klidně 5-0 a pak v dalším zápase z Plzní předvede něco, co nechápou trenéři, nechápou to fanoušci. Jak je to možné takovéhle zvraty? Tak trošku bych to přiřkl v začátku sezóny jarní. Zase vraťme se do zápasu Budějovice-Sparta, kde Sparta určitě nebyla ten lepší tým. Byly to Budějovice a měli blíž vítězství. Potom jela Sparta do Edenu, kde si myslím, že Slavia výborně začala první 10 minut, ale inkasovala branku, to samé doma Spartěny nakoplo a i tou mladou krví, jako tam byl Vitík ve hře, třeba, který byl výborný v tom zápase, tak ten zápas proti Slavii, který vidíme, že není momentálně v pohodě, zvládla a teď se vrátila k tomu, co hrála s Budějkama, takže řekl bych to takový začátek sezóny, který není úplně optimální a já zase bych řekl, že Plzeň je pro mě momentálně prostě kvalitou týmu v kvantitě, tak je dál než Sparta. Davide, minule tady František Čupr, generální ředitel Sparty, říkal nebo prozradil, že Pavel Vrba sám nechtěl žádné posily, že je spokojen s tím kádrem, jaký má k dispozici, že proto přišel pouze Čvančara do Sparty. Měl chtít nějaké posily, když teď vidíš Spartu, viděl jsi proti Budějovicím, viděl jsi teď proti Plzni, byť z toho nakonec vyválčila bod za remízu. Tak jestli měl chtít, těžko říct, to on asi ví sám nejlíp, ale když jsem viděl jeho výraz na lavici, tak si myslím, že možná si někoho mohl přát, jako, ale asi ani jeden ten tým, ani Plzeň, ani Sparta, ani Slávě zatím nehrajou nějaký optimální fotbal, nejsou v nějaký optimální formě. Aspoň Slávě z toho vytěžila 3 body na Slovácku důležitý a vypadá to, že to bude zamotaný. Tomáš Wiesner po tom derby ve středu říkal velmi sebevědomě do médií. Dneska jsme snad jasně ukázali, že si jdeme jak pro ligový titul, tak pro triumf v poháru. Tohle se mu vymstilo? Nebo jako máš to? Já vím, že ty máš rád zdravé sebevědomí. No. Asi jako Aleš mám pocit, že tohle sebevědomí, když je zdravé, tak jako funguje a moc na to v tom českém prostředí nejsme zvyklí. Že teď mu spousta lidí říká, vidíš? Tak, protože to hned vyčtem. Ale já myslím, že v těch rozhovorech je to v pořádku. To je jak když prostě bys jel na tu olympiádu a prostě cítíš, že jsi tam v té první, nebo prostě ve Špišce, tak nemůžeš říct, že tam jedeš prostě, že jo. Řekneš taky, že tam jedeš pro věnec, že jo. Takže já si myslím, že tohle by Spartiani ani mluvit jinak neměli, ani slávisti. Ani to, ale když se tady bavili o těch posilách, mě spíš vadí, že odchází z naší ligy fotbalisti a to mě mrzí. Sparta Karlsson, podle mě to je nejlepší, abych byl trošku při zdi, jeden z nejlepších krajních záložníků, který jsem tady za poslední době ve Spartě viděl, můžeme se bavit, že podobně byl na tom i Plavšič, ten mě mrzí třeba, že odešel a samozřejmě i ten, když jsme se bavili o Slávii, tak samozřejmě Stanču mě tady chybí, jo? Takže spíš mě mrzí, že ti kluci takhle dobří odchází a u Sparty si myslím, že Karlsson, nevím proč odešel, ale myslím si, že odejít neměl. Jinak na olympiádu se nejezdí pro věnec a pro medaily. Já tomu říkám věnec. Už se nedávají věnec. Já tomu říkám věnec prostě. No tak. ale si souhlasí tím, že tady na takové sebevědomí nejsme úplně nastavení v českém prostředí? No tak ono to, tam jsou dva pohledy. Buď seš sebevědomý a potom se ti to podaří, tak na to jsme nastavení. Ano. Ale bohužel nejsme nastavení na to, že seš sebevědomý a potom se ti to nepodaří. Tak to ti většina lidí dá zežrat. Ale já se spíš myslím, že to vychází většinou potom jako z té persony. Pokud to někdo má v sobě, tak to nějak vyzařuje. A lidi, pokud se to nepodaří, tak mu jsou schopní i ten daný neúspěch možná odpustit. Ale vtipný je, jak vlastně vy se všichni, nevím jak Kamil teda, ale všichni zatím jste se bavili o věci, kterou jste očividně viděli. Já jsem viděl jenom ten sestřih. A tak jak jste o tom mluvili, ten sestřih mi přišel výborný, mě to přišlo jako přesně normální krásný fotbal. Pojďme přestat přenášet ty přenosy a budou jenom přenosy, jenom budou jenom sestřihy. Jenom ty highlighty. Všichni budou spokojení. Kamile, tvůj pohled na sebevědomí sportovců nebo vůbec lidí, co chtějí něco dokázat a netají se tím, že prostě jedou někam pro nějaký úspěch? Sebevědomí je důležitý. Hlava dělá hodně. A i ho jako dávat najevo, na odiv? To nebo spíš jako takový ten alibismus? Uvidíme. Ten alibismus já nemám moc rád, ale je to letora od letory. Jo? To každý máme nastavený jinak. Ale už si to začínáme učit přijímat. Jako. Mm-hmm. Jo? Tyhle ty sebevědomí jako postoje. Ale u těchto manšaftů, že tohle bylo druhý ligový kolo jarní. Ano. A po té zimní pauze, já si myslím, že ty sebevědomí výroky vlastně vytvářejí hlavně média. A oni tím do určitý míry vytvářejí tlak i na ty mužstva, ale
jak říkal tady Peťa, je to tak, že tyhle ty špičkový týmy nemůžou mluvit jinak. Hmm. Prostě nejde, ty ambice tam musí být. A to, že jim to potom někdo po jednom nevydařeném utkání omlátí jako v hlavu, to už je česká zase letora. Hmm. Jinak co je vlastně sebevědomí? Jinými slovy, to je vyjádření upřímnosti. Protože to je nastavení toho daného člověka. Že jo? Já můžu být sebevědomý tím, že jsem upřímný. Jo, jedu na olympiádu. Že nelžeš okolí ani sám sobě. No, samozřejmě. No. Jo, a podle mě u sportovců nebo i u umělců to podle mě jako musí vycházet z toho, jak jsem připravený, co se ode mě očekává, nebo co já od sebe očekávám, ale svým způsobem sebevědomí je upřímnost. Mm. Proč bych říkal jenom proto, že to lidi možná chtějí slyšet, jako by takový to, že jsem v Čechách, tak řeknu, no uvidíme, možná to dobře dopadne, když sám vím, že tam jdu vyhrát, nebo že tam chci vyhrát. Ale souhlasíš, že se to moc nenosí, že jo, tenhle ten posud před zápasem, že jo? Vždycky se říká radši pokora, ano. Je pravda, my jsme to probírali tady, ale třeba já řeknu, že zrovna u Wiesnera, kterýho si pamatuju z U19 z nároďáku, co jsme dělali s Pavlem Malurou, a on je odchovanec party a prostě má ten gen v krvi, jo? Takže oni opravdu od malička jsou to, co říká Švanci, učený prostě vyhrávat, my jsme Sparta, tady já bych řekl, že prostě podlehl i trošku tomu dojmu, že už jsou na správné cestě, což můžou být, ale musí respektovat, že jsou tam pořád dva kohouti a to je Plzeň a Plzeň a Slavia, takže tři dohromady, ale OK, je tak vychovaný. Já jsem zase třeba takový, protože jsem z těch malých klubů, tak je pravda, že u nás bylo vždycky spíš takový to pokora a pojďme takovou tou tichou cestou zezadu. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.